Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu. Jsou tam slevy jak na můj merch, tak i na Maki merch. Takže určitě se nezapomeň kouknout dole do popisku videjka. Slevy tam probíhají jenom do 12.7., tak si to nenech ujít. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Fashion Famous. Ano. Mám tam opět fialovou oponu. Super. Taky. Nevím, no, dívám se, že s tím ještě doteď neudělali, přitom už to tak pozorujeme tak rok. Nevadím. Uvidíme, co dneska budeme mít za témata, který budeme vytvářet. A doufám, že nám to půjde, protože občas se sekáme, jak tak víte, sami. A doufám, že vyhraju nad Vendou. Hej. No co, takový to přece zetí, budu to mít lepší než Venda. Ne. Jak už párkrát, jak víte, se nám stalo, že jsem byla třeba na posledním místě, což se divím, jako jsem to měla celkem hezký, si myslím. Ale dobrá. Okej, máme rock and roll. Dobře, takže něco s kytarou? Asi očividně, ale myslím si, že kytara tam je snad růžová? Hele, vůbec nevím. Tak ví to? Zjistíme. Vezmu to asi v tom smyslu, že nebudu jako černým, nebo takhle uděláme růžovou holku, co je na, jako růžovou holku s rock'n'rollem, chápeme se? Růžová holka s rock'n'rollem, co to znamená? Že prostě budu v růžovém, už mě chápeš? Je tak. A jakože řekneš růžová holka s rock'n'rollem. A nebo vůbec nevím. Rock'n'roll, bude se tohle brát jako za rock'n'roll? Asi ne, co? No ti nepovím. Oh, to beru. Já vůbec nevím. Já už vím. Já vůbec, a už zívám, vidíte to? Je klasika, je, Makino, máš vážně na sobě ty samý kalhoty? Dobře, já to dám pryč. Jo, si jako myslím. Tak, dobrý. Tohle bude asi lepší, počkat, já si to dám jenom tohle. No teď to chce nějaký šílený vlasy teda. Jako. Kalhoty nějaký, možná. Rock'n'roll, já v tom teda nevidím žádný rock'n'roll. Já v tom nevidím jo, žádný. Jo, tohle. Prý já v tom nevidím žádný rock'n'roll, co? A co jinýho? Jako... Maky, tvůj život je rock'n'roll. Ne? Ne. Nebo aspoň o tom nevím. Život se mnou je rock'n'roll. Hele, nevím o tom. Jak nevím o tom? Hele, teďka hlavně dělám snad holku z takových těch... Jako je pomáda, nebo tak. Až tak? Jo. Ježišmar, jak se jmenuje ten no, nevím, ten film. Já mám prostě ohnivou holku. Já taky ještě obličej musím vymyslet. Máš taky ohnivou? Hele, nevím, jestli ohnivou. Já mám totálně ohnivou. Mám spíš emo teda. Což to se mi jako moc nelíbí. Ježiš, nejsou tady nějaký lepší obličeje? Ono to vypadá strašně jako... Divně. Já bych taky nějaký mohl ještě si vzít obličej, ale mě docela štve to, že tady jako není žádná jiná kytara, to jsou dvě kytary, jo. A jako, já se schválně kouknu do toho Create Your Closet. No. Jestli tam třeba nenajdu nějakou jinou kytaru. A Katra ne, že ne. Halo, můžu dát 10 charakter, nebo já nevím, mám spíš mám... metal než rock and roll. To je asi špatně, co? Já se nemůžu o tu dostat. Ono oh. Se to buglo. Oh. Jaj, víš, co bych nechtěla? Se tam seknout. To tak já nevím, co mám dát teďko. No to já ti taky neřeknu. Já jsem šel do toho klouzetu a prostě no. Nemám obličej. Mám růžovou kytaru. Mhm. A nevím, kolik to zbývá do hry ještě, jo? 80 sekund, řekněme. No a já se odtud nemůžu dostat. A třeba vypadáš, budeš vypadat dobře. No nemám ale v obličej. Řekla bych, že seš tady. Že jo? Jo, já Vendali. Já nevidím. Jo, tady seš. Já tam nejdu radši. Já prostě nevím, jak se mám odsud dostat. No to já ti taky nepovím. Maky, dostat mě odtamtud. Hele, třeba se odtamtud jako... To nevadí, že nemáš obličej. Jo, to nevadí kvůli tomu, že vyhraješ, viď? Ano. No, vidíte to. Ne, to nevadí, hele, v oblečený seš, no a bohužel prostě obličej, hele, třeba jsi prostě taková ta holka, která se jako nemaluje.
Zrovna kdybych jako rock'n'roll, tak bych jako asi měl být zmalovaný, ne? No já si spíš připravím, že jsem ne rock'n'roll, ale jak metal teda, jako jo, ale dobře. Vypadám jak metalová holka, než rock'n'rollová. Nevadí. Nevadí. Hele, obličej mám, to je důležitý. Jsi zmetek. A už prostě počkáme těch 15 sekund. Takže ven doma až 15 sekund si získat obličej. Jako já nevím jak. No to já taky nevím. Já ho tam tu nemůžu vyskočit, protože tahle je tak retardovaně zabudovaná. A teďka seš venku. No můžu furt ukazovat, že jsem vevnitř. Aha, tak běž dál, zkusit dopředu, tak ne. Já ale nechám, je venku. Proč je to tak retardovaně zabugovaný? Taky nevím. A divím se, že s tím nikdo nic ještě neudělal. Stává se. Ach jo. Tady vypneme hudbu. Jsem napsal, že zabugovaná hra. nebo třeba i tyhle ty týpky, že nevyměnějí. To teda. To bych třeba brala. A vidíte, už zase zjívalo. Jedna. To teda. Jedna. Tohle je plážová holka. Foj. Tak bych si teda brala já, nebo jakože kdyby takhle vypadalo. Chápeme se. Jo. Adam. Jo. To je dobrý. Pět. Jak jede? Okej. teďka měl dost takovou divnou zlomenou polohu. Ale dobře. Skáče. Kitty. Rock and roll. A to je hezký. Jo, čtyři. Taková jako, podle těch vlasů bych usuzovala, že dřív byla hippízačka a pak přešla na rock and roll. Jo. Proto má čtyři a sedí mě nos. No. Foj. Jedna. Promiň, neumím moc anglicky, ale rock and roll si přeložíš i jakože v češtině, to víš? Nevadí, ale jo, úplně tě chápu, tohle teda naštěstí vím. To ví jako každej. O, ale co, ty víš třeba ne, jo. No, teď jsem já. Musím ti dávat pět, když ty máš obličej? Ano. Sakra. To jsem já. Ale když nemáš ten obličej, tak to vypadá celkem dobře. Ten obličej je fakt retardovaný. Ale nevypadá to tak špatně, že fakt někdy, když to neměl, tak to vypadalo hodně blbě. Ale tady to celkem nevadilo. Jsem možná ráda, že jsem si tyhle ty kalhoty taky nevzala, taky dostává pětku. Teda ne, že ne, ty obličej je hnus. Dobře. Ten taky obličej... až moc jako přeplácený, jo. Hnus. Moc jako emo. Až moc. Dobře. Hrozný. Dobře. Tohle je taky taková metalistka, ale jo, dávám čtyři. Jiný obličej by se mi k tomu líbil. Ale ty modrý oči byly strašenský, je fajn, že ty modrý oči, ale možná víc jako nalíčená, ale to tam bohužel není, no, což je škoda. Dobře. Taká je maky. To je taky spíš taková emařka spíš. Ticho, já jsem říkala, že jsem přišla na metal, než na rock and roll. To seš ty? No já. Dej tam tu pětku. Já myslel, že ty jsi byla tam, aha, dobře, já myslel, že už jsi byla. Dávno. Ne, nebyla. Aha. Já jsem říkala, že byly ty hnusný oči, víš? To nebyly. Já myslím, že jsi to byla ty. Ne, to jsem právě nebyla já. Proto já, no to je hnus, ale. Ach bože. Okej, okay, ne, nebyla jsem to já. Spíš metal, takový jako no, hard metal. To teda. Takový to, i když ten obličej, no to už je takový jako svetlej těma divnýma věcma. A teďka už je to vše? Vypadá to na to. Vypadá to tak. Já si musím poškrábat lidi, mám spálený záda, takže to pálí. No tak aspoň, že se druhej. Seš druhej, krása. Jak tam skáče? Ten kluk. No, když tam skáčeš taky. No tak jak mám skákat jinak? Nevím. O, 31. 43 coinů, kolik máš coinů? 4360. Tak ty taky máš víc výher, že jo? Oh. No jo. Jakdy? Jakdy? Vždyť už to hraješ díl než já, takže ticho. To nevadí. Co? No, dáme si ještě jednu hru a snad to nebude rock'n'roll už. Co teda? A bude to něco jiného, co jako by šlo. A snad se mi zvětší hlava.
Jo, vlastně ty máš furt tu mrňavou hlavu. A je zajímavé, že minule jsi to měl dobře. Nevím, jako co to zase najednou. Divný. A kolik máš hvězdiček? 1888. Hraješ to díl. Ale... Nej to pravda. Nevěřte jí lidi. City life. Jak se mám představit city life? Prostě holku z města. Holku z města, takže tepláky, mikina. No, spíš takovou primadonu. Dobře. Dobře, ale to tam prostě nejsou ty věci hezký. Na to. No, jak kdy, uvidíme, no. A my jdeme rovnou přes ty věci. Jo. A vlastně bych asi vzala z VIPčka. Chceš jít do VIPčka, jo? Možná jo. To já bych si vzala tohle. Ale to prostě by mě lidi za to zajítili, že to fakt není na tohle to téma, ale... Cože by si vzala to růžový? Ne. Co, ty jsi tady? Tohle. Dobře. To je zrovna jako můj styl. S tím tetováním. No jasně, já to chápu, no. Ale jako bohužel, no. Tady tohle projedem. Počkej, jako i s tím tetování, že bys chtěla takovýhle tetovačky? Ne, to asi ne. Co si mám představit pod tím názvem? Podkolínky? Si nazvem tyhle ty... Prostě primadona, taková ta... Ahaj. No to je jedno. Jako o to je jedno, jasně. Dobře, jdu si vzít vlasy. Já jdu do VIPčka. A už jsem volali záda, proto jsem si musela narovnat lidi. Já jdu do VIP. Já už tady jsem taky. Uvidíme, jestli si tam vůbec něco vyberu. Foj. Takže prý ne. No jako nic moc teda. Mně se to tady, no. Nevím, já si musím vzít nejdřív obličej, abych si mohla vzít něco na hlavu. Což zní divně, co? Jo. Ale nevím, tady se mi moc ty vlasy neví. Přitom jsou fakt hezký, ale zrovna, nevím, prostě se mi to nelíbí, chápeme se. Doufám, že jo. O, tak asi na co by mám teda už. Já vlastně ještě ne, právě. Já už něco na sobě mám. I když to teda je takový jako no, nevím. Ale jako mám něco aspoň. Jo ne, a vůbec se mi to nelíbí. Až tak? Jakože, až tak. Já nemůžu vybrat vlasy. Já taky ne právě. S tím já si tady dělám jako dilema. No víš, právě jak blbka. Sákra, já fakt nevím. Možná tohle, já nevím. Nějak se mi tady moc jako nelíbí. Chápu celkem. Jakože fakt nelíbí. Dobrý. Jdem si ještě... Fuj, věřím k tomu, že mi tam pak řeknou, že mám jako ty klapky na uši. Že si to neberu. A jdem si pro kabelku. A dobře. I tak ty vlasy se mi stejně nelíbí. Já si dám můj klasický účes, který mám rád. Který máš rád? Máme ten stejný? Jako v téhletý hře. V téhletý hře, a kde seš ty? Ty sedíš? Jo. Tak jo, máme stejný účes. Jako vážně? Jako vážně. Akorát si děláš melíry, já mám černou, jakoby černou barvu. Já právě koukám, co tady... Jo, já budu prostě duhová holka. Ty budeš duhová holka, okej. Okay. Prostě duhová, no. A je celkem dobrý to tady ta Isabel. I tady Kristý. Jo. Že jako, že to mají fakt hezký. Jakože jedou, jo. No, jakože fakt hezký. Takovou fakt, jakože fakt přesně takovou tu holku, co jako nafrněná, jakože ježišmere, co chceš. Chápu. Jako musí se nechat, že asi zrovna tahle ta kategorie těm holkám strašně jako... Rychle. Sedne. Sedla, fakt 10 jako... sekund a nemám ten úsměv žádnej. Takže no, asi to tak vidím, že u těch holek fakt dávám pětky, protože fakt dobře vypadají. Okej, okay. Sněhulák, proč má sněhuláka? Ale jen tak jsem si získal jeden jediný
ksicht, který jsem tam viděl jako první, jo. Takže za to mě nehejti. Dobře. Je to SpongeBob? Ne. Škoda. To by bylo dobrý, co? Jako jo, no. Já jsem zapomněla zapnout předtím písničky, nevadí. A holky se ti fakt budou líbit, takže u nich dávám prostě pětky. Chápu. Pět. Hezké, viď? No jasný. Tak pět, jo, dobře. No jasný. Dal jsem taky pět. Tak ví to, mám strašně ráda tyhle ty lidi, co vlastně vůbec nemají nic na sobě, že se tam připojí, nebo jim to nešlo. A to seš ty, co? Jo. A vyhrajou to většinou, takže to je úplně pecka. A musím říct, že tyhle ty vlasy jsou hezký. Jak jsi napsal? Pet. Tyhle ty vlasy jsou fakt hezký. Líbily se ti, jo. U těch holek dávám pětky, takže myslím si, že Wendell teďka jako ryb, že to asi nevyhrajeme. Hej. Co? Jenom mě dáš dávat pět. Ne, i těm holkám, fakt teďka ne. To mají hezký. Ne, nic takovýho. Dobře. To se mi teda nelíbí vůbec. Ne? Ne. Já si to umím strašně představit. Mně se to vůbec nelíbí. Já jo. Nebo takhle, mně se to líbí. Nebo takhle, nelíbí, ale mám si to představit, že prostě takovouhle holku potkám v tom městě. Jo, to jako jo, ale kvůli tomu, že se mi to nelíbí, tak jsem dal jedničku. Protože sorry, nevím, nelíbilo se mi to. Okej, okay, nevadí. Tohle ten kluk je daleko hezčí. Dobře. Ale jako fakt. Jo, já nic neříkám, každý má prostě svůj vkus. Ano. To je taky fajn. Mhm. Nevím proč, ale tady si umím vždycky představit dvě holky, co znám v tomhletom, nevím proč. Až tak? Jo, a je divný, že obě dvě se jmenou Verči, jo. Dobře. Je to zvláštní, ale umím si to v nich fakt jako na nich představit. Teda, krom těch žlutých vlasů a tý mašle, tak to jde. Kvůli těm žlutým vlasům dávám dvě. Já dávám čtyři kvůli tý mašli, protože mně se tyhle ty mašle nelíbí, já nevím, jakože, nevím, je to všechno strašně divný. Mít jako na hlavě takovouhle mašli. No tohle je taky celkem zvláštní. No tohle se mi líbí v létě. Se vím, že jdeš po náplavce a vidíš tam takovouhle holku. To je úplně přesný. Já si to nedokážu představit, protože jsem tam nikdy nešel. Dobře. Dobře. To seš ty? Ano. Seš jako emo nebo co? Ne. A nebo si ráno jako vstal? Teď mám fialovou na sobě a ne černou. No, dobře, no, pardon. Dal jsem ti jedno. Já po tobě něco hodím. Mám tady hodně věcí. Mám tady dokonce, ano. Dobře, já prej. Dám dvojku, jako to je fakt hrozný. Jako takovouhle kombinaci by mě v životě nenapadlo dát dohromady. Což je většina kombinací, co tam je. Ale dobře. Chápu. A máme vše. Krása. Teď uvidíme. Teď uvidíme. Nic. Kdo vyhrál? Halo? Aha, error. Děláte wow. Si srandu? Ok, lidi, tady to asi ukončíme, bohužel nás to vyhodilo, jak tak sami vidíte. A víš, proč nás to vyhodilo? Ne. Evidentně nám nejde internet. Normálně mě nejde načíst Facebook nic. Ok, vidíte, takovýhle problémy jsou dokonce. A proč jsi to musel zrovna přihodit přímo na konci? Přímo přihodit, takže to tam najednou vylosovali a... Konec. Internet nejde. Vidíte, i takovýhle někdy máme problémy a to bude asi vše, no. Takový menší trapas na konci, což je náhodou super. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.